Známe mnoho věcí, které neodolaly zubu času. Pečkové telefony, úžasná jágra. Ale jsou i skvělé věci, na které dějiny zapomněly. Ty kruťasy, nedáme ti bratříčku! Neblázněte, je to jenom donát. Chlupáčci. A je výborný, jasně. V roce 2021 vás někteří tvůrci seriálu Simpsonovi pozvou, abyste se seznámili. Rostomile děravý. Chlupatě zábavní. Je mu to došlo. Chlupatě dobrodružní. Došlo ti, co to znamená? Jasně. Nedošlo tobě? Taky ne. Ale byla to síla, co? Chlupáčci. V kinech od 1. července.